hanging over my head. Trying to start a war with our partners. The nigga diss me every time I see him. Act like he the one in charge. Kamplin. Ty pičo, to bude masakr. Every time. To nemůžeme tak zvolit. Promiňte, sorry, sobota nebo neděle, já nevím. Ty pičo, jsem mluví v tom bytu, mora. To nedám. Jenom 15 minut rušíme další klid. Jo. Bam. Boom, pičo, motherfucker, jo, pěkně. Je to motherfucker. Můj na to krný pičo, buzeranti, papa, vypadáte furt da. Mohli měli byste přestat dělat pičoviny fakt, já to prostě nemůžu zastavit, to tempo je tak silný, že jedu jako zabijak a kat. More motherfucker můj dar, kill it. More, já tu střelím tyhle rýmy, za sebou vy píče, jste fakt v píči. Jo, je to ten real shit, more, já to nemusím fakt cvičit, nepíšu to na papír. Jak buzernanti tady pak vyklade, že je to freestyle zajebaný za vteřiny tady z hlavy, já to jedu, fakt je to real shit. More, sklapěte vysrači, jo, abyste fakt drželi piču a drželi se zpátky, protože já jedu jako zenoko, jsem piči, vole, jsem fakt dáli. Vole, oni si málo dali, já tu jel tak more, že jsem nikdy nezatápil. A nenechal se odradit těmi pičemi, co říkali, já tu jel piču neustále, jel si tu svoje freestyle ve streetu, vole. Ve streetové vámezu, tak jedu more moc po svojem. A je to dojet, váš, můj čas je fakt brutální a nechci si ho nechat obrát, takže piče, nechcíte mě srát. Nebo já vlastně můžu zemi jen tak, ale nemusím ani dělat bam, jedu tam. Nemám zbraň piču, já to killím, měl jsem piču ten vrah. A zakopu vás pod zem, jedu more jako blbec, blázen, vole, psychopat, tak co je? A to je, já to jedu fakt dobře, aspoň si to myslím, je to tenčí, co vypouštím ze sebe ve vole. Tolik let v piči a furt jsem dobrý, a furt jsem normální kluk. A já si myslím, že jsem pičo fakt muž. Prostě tak si taky zmuž. Protože já jinak vezmu ty skurvený nůž a dám ty pičo drž, budrž. Naše boty drž. Tak kunda těla to tak drž, ale pičo fakt hobo. Já již byl tak moc, že pičo byla v piči a měla monokl. Manakl, já to neřekl, jel jsem si to plán neustále, není to rap, tak nemluv. Tady o mě, že dělám takový ty věci, když nevíš vůbec nic, vole. Oni moje máma to fakt neví, neříkám mi úplně všechno, ale vy o mě víc než vy dementi, jo, to jen pérník. A já už to neselím tady, tohle město je fakt vole vyjebaný. Sami buzernanti, co tady pomlouvají. A pak chodí praskat na fizli, pičo, je to tak, že mají ty stavby v hlavách ty sráči. Myslíš si, že jim to pomůže, já si myslím, že vůbec ne, takže fuck it. A tam si přesci basy, vyjebanci, vole, budete fakt mrtě v piči. Budou vás buzernanti, budou vás tam ničit a budete tam mít děti, kámo, tak 10krát denně. Vy sráči zajebaní, vyjebanci. Vyjebanci budou vyjebani. Budou mi čouráky v řitích, já to vím, takže chácha, já se směju a seru na shit. A viděl jsem ty kluky, co si myslí, že jsou chlapi. Chlapi, a pak byli Jsem zmrt, vole. To není dobré, ale to šíří.